já jsem Šurka, mikrofon a můj život je o tom, jsem pro ženský, pro chlapy, pro jejich projevy a stand-upy. Stojím tu na jevišti, lidi čumějí v hledišti, čekají na fůry a já plnej mikroflory. Stojím tu jak tvrdý jí a už jde zas nějakej jí tý oči vykulí. Řekneju, já ho asi probiju. Moje žena bedne, tady to vždycky přijde, jak to je. Zpětnou vazbu vysolí a řekne mi to tak, jak žádná jiná neumí. Hej, ten tvůj život je nějak málo tankovej. Proč není tankovej? Proč je tu tahle lehlá ryba? Ten tvůj život je nějak málo tankovej. Proč není stala chyba. Já jsem Šurka, mikrofon, mám impedanci, jeden on. Kdo neví, co to je? Já to nevím, ty vole. Stojím tu, jsem mikrofon, mám přání velký jako slon, aby mě zastali před nějaký dobrý kapely. Aby do mě zval jak ráz Mike Patton ve Fantomas, aby mě nakrmil ten týpek se zlajámý žil. Našel směr, třeba ale mi Killmeister, aby mě před vás dal. A každej z vás dospívám. Pobavila, nyní končí kapela Vypsaná. Díky, čau.